právě si tady uklízím. Zdravím vás. A rozhodl jsem se, že by přes léto mohlo být fajn, jo, vidíte, uklízím. Že by přes léto mohlo být fajn začít zase přidávat něco na sociální sítě. A rozhodl jsem se, že vám ukážu už zítřek. Právě se léčím z kampylobakterií, jestli to říkám správně. Napíšu vám to sem. A s tím spojenýma dalšíma komplikacema. Takže fakt super, měl jsem do toho, prosím pěkně, prostě záněty zadních cest, jakože dutin, mandlí a tak dále. Bylo dost skvělý. Jej. No, zítra jedu zpátky do městečka, kde bydlel jsem, k doktorce na kontrolu, na kontrolní náběr, aby se zjistilo, jestli je to pryč nebo ne. Ale zatím mi teda příznaky nedezněly, zatím jsou jenom menší, tak uvidíme. A mám tam pár zařizování, potřebuji vyzvednout pár balíčků, ale jinak teda mám byt, bydlím sám v bytě, což se vám neříkal, možná tam mám nějaký záběry, ale bylo toho tolik, že jsem asi nic netočil, ale rozhodně vám budu někdy v průběhu vám natočím, jak vypadá můj byt a jak vypadal předtím, jak jsem se zařídil a tak, je tu spoustu informací. Dobrý den, já vás zdravím dneska poprvé. Jel jsem vlakem a ujel mi vlak první, takže jsem musel jet druhým a nenavazoval mi vlak zpátky do té naší prdele, kde tady žiju. Takže mi musela vyzvednout mamka, takže trošku nestíhám. Teď jedu hezky na kole pro balíčky a k doktorce. Mám tam být za 29 minut, tak uvidíme, jestli to stihnu. OK, žil jsem v tom, že mám vyzvednout asi 3-4 balíčky a povedlo se mi vyzvednout jenom 2. Tak nějak nevím, ale ten jeden si pojďme hned rozbalit, protože je to na kolo. Je to taštička na kolo. Dámy a pánové, obyčejná taštička, tak ji pojďme vyzkoušet. Já nějak nevím, kam vás mám položit, nicméně nevadí. A já doufám, že se mi tam vleze, protože já mám extrémní problémy, že tady na to kolo se mi nechce vlízt žádná kapsička. A zatím to teda vypadá velmi neslibně. Ale jako trošku zmáčká tam je, ale vlezla se mi. To je důležité, že si tam hned dávám klíčky. A jdeme k doktorce, kde mám být za krásných 9 minut. Jum. Jej, čekám, až mi otevřou. Stihl jsem to, čekám tady už nějakou dobu. Ale je teda horko. OK, už jsem přijel od doktorky a jdeme se rozbalit balíček, který mi přišel. Je to balíček, na který se extrémně těším. Super. Přišla mi nová sluchátka od Niceboye. A měl jsem na ně slevu. Vykouko tady na nás. Niceboy. OK. Zajímavé balení. OK. Takže první sluchátko, druhé sluchátko, zase ta popíčená lepička. OK. Teď vyndáme slavnostně krabičku. Ano, tak. OK, krabička. Vložíme sluchátka do krabičky. OK, krabička roztomilá. Neříkám nic. Tak. A teď si vytáhneme nabíjecí kabel, který by měl být teda na USB-C.
pokud jsem se správně informoval. A je na USB-C, což je úplně skvělý. Mám rád, když je všechno na USB-C, ale všechno ne, třeba hodinky ne. A náhradní špuntíky. OK, já se to jdu zkusit spárovat s telefonem a uvidíme. Těším se na ně, protože mám od Niceboye už takový strašně dlouho a už mi všichni nadávají, že když s nima volám, že je to slyšet strašně na hovno. Jej, další balíkos. A zase na kole. A po cestě mě posral pták a málem mě přijelo auto. Tož delší dobu jsem se neozval, ale vyzvedl jsem pár balíčků, byl jsem na takovém pracovnějším obědě a pak jsem jel na schůzku a přijel jsem domů, byl jsem tam strašně dlouho, byl jsem tam od 3 do půl 6. A teď mě vyzvala tato paní a umýváme auto. Dobře, no, Čauky Verunko, tak ohodnoť situaci v myčce a jaký jsi měla den? Je to skvělý být v myčce, jsem to poprvé a je to skvělý. Ty jsi nikdy neseděla v myčce? Byla, ale ne za volantem toho auta. No. A jinak jsem měla celkem dobrý den. Potkala jsem tě pozdravovat ve vlaku, takže jsme zašli k nám k sobě na zmrzlinku a šli jsme pěšky domů. A mě jsi zmrzlinu nekoupila? Ještě jednou to řekni. Ne, nekoupila. Tak to si teda pěkná. Pomeranč vanilka. No, tak to bych si stejně nedal. No, tak. Ne, ale jo, pomeranč bych si dal. No. Já už ležím, ale není nic vidět, tak se pokusím, abyste něco viděli. No, asi to není o moc lepší, tož já půjdu do kuchyně. Dobře, tak. Zdravím. Dneska toho kontentu, nebo prostě dneska jsem vám toho moc neřekl, ale ve finále jsem se jako nezastavil, jo. Vlastně ráno jsem vstával brzo, jel jsem právě domů, jdeme krásné prdeliš vlastně. A byl jsem vlastně vyzvaný maminka, protože mi byla tak, že jsem jel za lidem jako 5 minut ven, takže ani nenavzal svoji. Pak jsem vlastně byl tady u nás na kolo, jezdil jsem balíčky, jsem ukazoval, byl jsem u doktorky, potřeboval jsem si ročnicu v krámu, byl jsem domů, já jsem chtěl jako poseděl nebo jako. A pak jsem ještě jel vlastně s tou kamarádkou na oběd, jsme řešili věci, potom jsem ještě vyzvedl balíčky a pak jsem vlastně hodil balíčce med, který jsme dostali, který jsem prostě, no med prostě, a jel jsem na finanční schůzku, jsem tady byl těch 3 do půl 6. No a přijel jsem, to se prostě hodinu. A vyzvedla mě Verunka právě, jak jste viděli, koupili jsme auto, a tak jsme trošku zrelaxovali. A já už jsem právě dneska. Ještě budu dělat nějakou práci na počítači, ale jsem tam toho zítra. Takže bych řekl, že tohle bude vlog samozřejmě, protože to vlastně nebyl. Ale já jsem to strašně moc, strašně moc věcí jsem dal. Ale uvidíme ještě ty ruce. No, a já se cítím, že jsem PKO, takže se vidíme spíš zítra. Já vás zdravím u dalšího dne. A pojďme si dneska ukázat, co mi včera přišlo v těch balíčkách, protože to jsem vám neukázal. Jako první mi přišlo tohle tričko, obyčejný takový bílý tričko a je to snad poprvé, co jsem si objednával z Vintedu tričko, teda mimochodem. Jo, ale hodnotím jako 10 z 10 nákup, musím říct. Takhle je to bílý tričko a další nákup jsou tyhle úžasný kalhoty, což byl nejlepší nákup, co jsem mohl udělat. This is my favorite fit na toto léto. Jako další mi přišla tohle obyčejná košile. A pak mi přišlo na kolo ta kokotínka, tady vám dávám fotku. A pak jsem si vyzvedl jednu úžasnou věc. Já bych řekl, babi, pokud se díváš na tohle video, tak si to nepouštěj, ale to se nestane. Přišel mi tenhle nádherný ubrus. Ale že nádherný, vidíte tam ty levandule? Oh my god. I love it. I love it, ok? Já to milujem. Ten ubrus je takový dlouhý. A já už to mám vymyšlený. Já si kousek
ustřihnu a dám se do bytu, fakt jenom takhle třeba kousek, protože já nepotřebuji žádný velký. A zapošiju a dám to babičce jako dáreček, protože babičce by se určitě líbily tyhle ty krásný, nádherný levandule. Co jsem umřel, když jsem to viděl. Fakt je to nádherný. Nádherný. Paní tam měla ještě poměnkový a takhle. A taky je to z Vintedu. Takže fakt doporučuji. Fakt nádherný to paní měla. No a tohle jsou zatím 3 balíkosy z Vintedu. Ještě čekám na pár dalších. No. A jdeme se připravit na dnešek. Dneska, teď už jsou 2 hodiny. Já jsem nějakou dobu ležel a odpočíval. A taky jsem se ještě procházel věci, které jsme řešili na té schůzce. Mám nádherné desky, které vám musím doporučit, ale musím. A to jsou tyhle desky. OK, já tam vypadám strašně, ale tyhle desky. Jo, takhle vám to ukážu. Prostě takhle jsou normálně na to a je to super. Kupoval jsem to v Actionu i s těma eurofoliema, které jsou teda fakt jako au. Přilepili se k sobě, ale jsou fakt jako kvalitní. Jo, docela mě to překvapilo. Mám to na různé smlouvy a tak, což mi připomíná, že bych to měl všechno ještě řešit. No, takže takhle. No. Oblíko zůstanu v tomto fitu. Jo, nevidíte to? Dobře. V tomto fitu zůstanu. Já. A jdeme s pejskem. Další věc, kterou vám musím doporučit, je toto. Deo Crystal od DMK. I love it. Miluju to. Já se teď jdu kapnout do očí, protože alergie hituje. A musím vzít další prášky. No a čekám na, prosím vás, výsledky. Když jsem byl včera u té doktorky, tak čekám na výsledky, které budou mít až za týden, aby se zjistilo, zda už jsem se toho nechutnosti zbavil nebo ne. Ale jelikož mi přetrvávají ty problémy zatím, tak to vypadá, že ne. Tak uvidíme. Držte mi palce. OK, nemám jak jinak vás tady položit. Zapomněl jsem si hřeben u mě v bytě v Plzni. A moje maminka odjela pryč. Takže nemám čím se učesat. Takže to vyřešíme takto. A česat se nebudeme. Jinak vám můžu doporučit tento točící prstínek. Je to jediný prstínek, který nosím. Jo, a taky ano, víte to. Mám tady tetování, který jsem se nechat opravit, protože mi Foodsking nedrží černá barva. Než začnete šejmovat taterku, ne, moje taterka je skvělá, je úžasná. Má od ní tetování právě i moje maminka, i moje další kamarádi a všem to krásně drží. Jenom mě ta kunda vypadává. A půjdu na další, tady budu mít další a tady celou tuhle ruku. Ještě tady máme s kamarádkou Blesk. Hodím vám fotku, jestli máme společnou. Vlastně se. To musíme vymyslet. A ještě mám tady jedno. Jej, tetování je super. Jo, a od té doby, co jsme se slyšeli naposled, tak mám i 2 piercingose. Jo, ten beďar tady je super. Ale piercingose. A uvažuji o 3., ale uvidím. Takže asi tak. Jo, a mám, prosím vás, asi 6%. Jsem fakt nadšen. Tož, já už jsem byl s Dandoškem venku, skemnul se vás. Hřeben mám, jen neumím hledat. Nicméně jsem se neučesal, protože
Prostě jsem se neučesal. A jdeme dál. Potřebuju teď zajet do města, jelikož jsem si ještě nebyl schopný udělat řidičák. Protože jsem raději investoval do svého bydlení, což je sice moc hezky, ale už mi to začíná trošku srát. Tak nevadí. Jo, takže jdu na kole. Opět. No a nevím, zase mám vzít flíky anebo bílé boty. Pojďme se na to spolu podívat. Řekl bych, že už všichni známe odpověď. Nicméně třeba to v rámci pár dní přehodnotím. Třeba začnu chodit v tomto. Nikdy nevíš. Jo, vezmu si sluchátka. Protože ty nový sluchátka jsou boží. Takže se vám pak ozvu. Zatím. Tak mi nedošlo, že v té naší malý prdeli tady buranský drogerka nemá otevřeno v sobotu. Nebo v sobotu dílek ve 12. Jum. Miluju to. No a tady už jsem dojel na návštěvu za sestřenicí a bratrancem. Právě jsem dojel na zahrádku. Jel jsem na koloběžce. A jelikož tady nemáme zatím stále pitnou vodu. Žádnou vodu tady nemáme. Tak se mi povedlo, neptejte se mě jak, vzít 10 litrů vodu. Já si teď jdu vyhrávat klíče a jdu otevřít. No. A jsme tady, aby se něco trošku potrhalo, ale to se trhalo přednedávnem. A chvíli počilit v přírodě, protože příroda je dobrá a příroda je zdravá a tak. No. Jej, stojíte na zámku. Patužek. Těch 10 litrů hitu je docela hezky. A teď taková běžka. Kurva, vole, ty schody tady. Pičo. Tak. Jsem to tam zaseklo. Jej. Máme to. Buch. Já vás zdravím zase na mém oblíbeném spotu. Už jsem vám nic pak nenahrál, protože jsem byl trochu nasranej, jelikož prostě se neměl ten zapalovač, takže jsem tam chvíli seděl a pak jsem šel domů. Byl jsem se umýt, teď si dělám večeři, kterou jsem si udělám tam, ale asi jakoby ne. No. A nevím, buď ještě dneska stihnu udělat práci, kterou potřebuju, a nebo půjdu ráno do kavárny s tím, že tam udělám práci, pak půjdu na můj jobík a tak. Mám toho zas. A zítra bych měl jet zas do mého bytu, konečně zas domů. Jsem trošku vizitoval moji rodinku. No, takže tak. Takže já nevím, co vám dneska ještě ukážu, uvidíme. Nicméně, Teď si dělám večeři. No. A jdu se na to podívat. Ako to tady fachá. Pustil jsem si nějaký nový seriál, Super Ken, na Netflixu. Tak uvidíme, jaký to bude. Nicméně já vás všechny zdravím. Dneska je neděle.
A já jsem zatím nic nenatočil, ale vstal jsem, trošku jsem něco poklidil a byl jsem s Dandouškem venku, dal jsem pračku a teď se mnou pojeďte do kavárny vyřídit si nějakou práci. Zbalil jsem si sebou hezky do batušku počítač a jdeme na to. Vidíte to? Strašně dobrý, pomáhá. Tady ještě kafičku. Právě jsem přijel ze snídaně. Na snídaní jsem vyřešil spoustu věcí na počítači, vyřešil jsem pár věcí, kterými jsem se rozhodoval, jako jakou koupit powerbanku, jaký koupit držák na mobil na kolo a jakou koupit elektrokoloběžku. Bylo to těžké rozhodování, mám to. A spoustu dalších věcí. Snídaně byla topová, no. A já teď jsem na jobíku, takže si se mnou pojďte převlíct. Jak teda si umřu na horko. Jej. Nope. Oh yes. Na tohle se nikdy nezvyknu. Nikdy. Jako první tu máme kraťasy. Uděláme přechod. Boom, přechod. Přechod moc nepřechodoval. OK. A jdeme si doťapkat rokybl. A jdeme uklízet. Dobrý den, já vás tady všechny zdravím. Ozývám se po pár hodinách, protože jsem byl v práci a potom... Já si vás dám jinam, tohle nevyhovuje. Oh yeah. Já jsem byl v práci a potom jsem šel na oběd k babičce, která bydlí asi 2 minuty od nás. No, a teď se právě balím, protože začalo pršet, takže mi to úplně přehodilo plány, takže se balím, abych využil čas. Mega doporučuju ty kufry na kolečkách. Must have. Opravdu doporučujem. Takže já se tu balím. Jej. No, balení je sice moc hezké, ale úplně mě to teda jakoby nenaplňuje, nebo jak to mám říct. Takže jupí, asi. Nebo já nevím. Ale musím se pochválit, myslím si, že mi balení jakoby, že mi jakoby jde. No? Že to mám jakoby promakaný a dokážu si zabalit hodně věcí na málo místa. Jo, zase jako chci se pochválit. No, tenhle ten krásný úbrus beru sebou, abych vyzkoušel, ako mi tam sedí a podle toho chodíš tak ušmykl. Teda, no, to vložím takhle krásně do kufru, aby jsem ho neměl zmačkaný, protože doma nemám žehličku a víc to zpátky jsem domů, aby mi to vyžehlili, by bylo fakt na palici, OK? To by bylo jakoby fakt moc. To by bylo fakt moc, takže tak. Jej.
jsou si botičky, které si sebou chci vzít. A ještě jsem koupil kočičkám. Hezký, kočičky, protože jsme do ruce a tady se mnou. Je, tak. No, já jsem myslel, že teda zařídím to, co jsem měl naplánovanýho. A ono se docela rozlila. Se úplně nehodí. Takže já se jdu teda aspoň povlíct postel, abych aspoň něco dělal mezi tím. A potom ho uvidíme. To si vlastně. Jedna říká, moje říká, to můj polštář. A to je námočková děvka. Ty už nám přes postel, když chodí dlouho, protože vždycky leze na postel. A je všude. A už někdo tam postel máš. No, další polštáře. Tak. Zase poleček, bílý krv. Do konce. Hezký. Polštář. Tak, někdo tady. Ještě se. Jeden polštář. Hop. Tak. Další polštářek. Hop. Hop. Kde táta? Do nějak. Málo polštářů. Ne, táta. Hop, tady. Dobře. Už pořád slyší. Já jsem přišel. Tak, to se dusíš tady. Už to se dusíš. Jedna se dusí. Že střídně. A slyšel jsem polštář. Máme vyvolečení. Tak, tohle. Je. Povečím polštář. Zřejmě. Tak. Rovnou. Bez postel. Dobře. Já jsem převlečený a půjdu. Rychle vyběhnu s Dandouškem jenom na chvilinku, protože furt ještě prší a on nesnáší deštík. Pak se vám zase ohlásím. Střih. Já jsem už ve vlaku do mého bytu. Pak jsem jel si zrehabilitovat kolínko, protože jak jsem byl nemocný, bylo toho všeho moc, tak s kolenem se necvičilo tak, aby koleno bylo fajn. No a pak jsem se vydal hezky na vlak. Začalo pršet. Nestíhal jsem díky tomu, že pršelo, protože jsem musel ještě sebe prádlo a takhle. Nakonec mě ale odvezla moje milá Verunka, přikládám fotečku Verunky a stihl jsem to. A rychlík měl zpoždění asi 20 minut. Opět. Jo, takže skvělý. Český dráhy forever, musím říct. No, takže jedu. Nebaví mi to. Nefunguje mi signál, nefunguje mi data, nefunguje mi nic. Ani internet tady, vole. Nevím, co mám dělat. Ale jsem už v půlce opravdových zločinů. Když jsem jel osobákem, než jsem přestupoval, tak jsem poslouchal opravdových zločiny. Ale no tak, už mi to dej, teď to jsem.